těma, pod tou převislou hradbou CRMku někde ve výšce 6050. Přesně. Jo, takže tadyhle takový pěkný lezení ve firmě, no ani ne lezení, že jo, prostě taková chůze ve firmě, krásný. No, to nás teda dovedlo, já myslím, já bych řekl, že to byly nejtěžší dílky v celém výstupu, jako co se týče technické stránky toho lezení, nebo toho tam vynožení. Takže tam začaly těsně pod tou hranicí 6000 metrů, začaly takový mixy, kde bylo asi jako to lezení nejtěžší, tam jsme strávili asi nejvíc času tím, že jsme se teda museli víc jistit. Ale věděli jsme, že vlastně následující den zase ta strmost povolí, byť to bude teda zase o dost víc technicky, fyzicky náročné. No, tohleto je teda nad tou mixovou pasáží, tam vidíte teda Máru na štandu a já odlízám vlastně už těsně pod ty séraky, to je pomba, když nad váma jsou ty převislý séraky, je tam taky jste. No, tadyhle, to je teda ten kemp numer 2, jak jsme říkali, kemp numer 2 a výška 6050 metrů, úplně betonový bivák, kde nebylo šance, aby nás něco trefilo. Nad náma úplně stabilní, perfektní převislej sérak, ale absolutně stabilní, přes který všechno prostě lítalo. Úplně bezpečný. Jediná výhoda tohoto bylo, že to bylo otočený, ta díra byla otočená k severu. Takže tam byla hned zima, jsme dolezli zase někde v poledne a už tam byla kosa, no, takže no, ale zase tam byly pěkný výhledy. Reklamní foto si ho prohlídněte od CTčka. Ale už ho nemám. Když jsem naprosto vyfotil. No a takže tak. No a další den nebyl teda technicky tak složitý, respektive jednalo se o lezení, jak když lezete třeba v Alpách na Liskách nebo severní stěnu Weisshornu, takovýhle věci, že ten sklon je třeba kolem 60 stupňů, ale my jsme věděli, že my musíme za ten následující den vylíst celých 1000 veškerých metrů, z těch 6000 do 7000, protože tady taky nebylo, jak toho sněhu bylo málo, nedalo se nikde zakopat, to vidíte, že tam je hodně ledu, málo sněhu, tak tam nebylo kde bivakovat. Samozřejmě, když jsme si tam jenom sedli ke šroubu, tak první odpolední lavina nás poroučí, teda dolů dáme k jezeru Chamlang. Takže jsme museli, no, byli jsme teda nucený líst tak ekonomicky, jak to jen jde, a prostě líst 1000 veškerých metrů, což v této námořské věžce není úplně sranda. Já nejsem žádný tyhle himalajista, takže prostě dá to co zabrat, no. Tady mě vidíte, dáme někde, jak prostě klikatím někam nahoru a je to vlastně daný tím, že my jsme se snažili tu trasu jít co nejvíc po tom sněhu a po tom ledu, aby jsme nemuseli někde přelezet nějaký prostě boudry 8B a Fontainebleau. A prostě lezli co nejekonomičtěji, no. Takže to je z takového lezení, určitě dobře víte, že prostě nebolej ruce, ale bolej brutálně hořej lejtka, protože celý den stojíte tady, no tady prostě takhle na tom ledu, na předních hrotech a tím, jak ty cepíny tolik nemusí zabývat, protože to nemá takový sklon, tak to všechno držíte na těch předních hrotech. Takže my jsme si i posouvali co nejvíc dozadu na těch mačkách, aby ta páka tam nebyla taková. No. Tady se vlastně, jo, tady je někde vidět ta hradba Seraková, kde jsme teda bivakovali někde v té dílně. A tady se dostáváme těsně pod tu skalní bariéru, kde jsme
měli teda v plánu zabivakovat další noc, teda v nějakých 7000. To je ono, to je přesně to místo. Ono to tak vypadá, že vždycky takhle vidíte, a pak lezete a fakt samozřejmě místo police tam jsou jenom takový rajváky, že jo, který od spoda vypadá jako parádní místo a velký prd. Takže jsme dlouho jsme hrali, tady Mára se dala na modlení a dlouho jsme teda hledali nějaký místo na ten dom. Tady to je legendární místo, protože Mára jsme stáli oba dva. Tadyhle někde a Mára říká, Huku, já proto sednu si někde. A já říkám, hele, tady je ještě jedna dílka, to je tutovka, koukni se na tu výdu, to je prostě, tam to bude bivak. A on, ale dobře. Ale jestli tam dolezem, tyjo, a bude to stát za hovno, tak se neskopnu dolů. No a já říkám, nemám, to je tutovka, takhle. Protože už sluníčko začalo ztrácet za hory, za dole, věděli jsme, že za chvilku už bude tma, tak nám nic jiného nezbylo, než tam prostě teda zabivakovat. My jsme celý náš život svěřili na jeden frant, protože nebyl čas ptát se, kdo je kdo posvíklu, normálně jsme prostě pověsili, helmy jsme pověsili asi na tři skoby a sebe jsme pověsili teda na jeden frant. Mára do toho zalez a už vlastně, to je, když házíte vrcholu do moře a už jenom čekal na poslední to ráno, ale ne, ale ten by vám nebyl moc pohodlnej, protože Mára tam leží a já jsem ležel, vlastně jsem měl udělat u něj, on vzal prsty a já jsem tady ležel na tom spacáku, ne, na tom patuhu, jako horní polovinou těla a vařil jsem. A takhle jsme vlastně trávili tu noc, ale jsme celkem spali, protože naštěstí nebyla taková zima přes noc. Za to pak ráno se teda ochladilo a docela jsme promrzli. No, vidíte tady dva chytráci a vlastně ten poslední den už nám chybělo jenom nějakých 300 metrů, dostat se teda na ten vrcholový hřeben. Ty první dílky byly hodně tvrdý, protože byly neuvěřitelně tvrdý led, přemrzlej, strmý jak blázen. Ale pak jsme se dostali tadyhle do těch sněhů, firmů a byli jsme tam. Už byla pokra. No, my jsme vylezli na ten hřeben a úplně se zkazilo počasí do té výšky 7.3. Zkazilo se počasí, foukalo, byla mlha, vůbec nebylo pomyšlení, když jsme šli na vrchol. A tady nám už došlo jídlo. Já už jsme opravdu nic, skoro, jenom právě nějakou tu snickersku. A takže jsme v takovém celkem uragánu, že hodně foukalo, my jsme ten stan ani nemohli postavit, ale postavili jsme stan, zalezli a čekali jsme do rána. Ráno teda bylo zase prostě úplně metýno, parádní. A tadyhle to bylo někde to místo, kde jsme spali, nebo možná i zatím, já přesně nevím, tady někde na tom hřebínku jsme spali a tadyhle vlastně dochází na vrchol, to fotil Mára a tadyhle to je teda Makalu. Tadyhle mává tráva. Tohle to už je na absolutním vrcholu toho Čamalangu, kde jsme teda strávili jenom pár minut a a běželi jsme dolů, že jsme věděli, že zás přijde ta mlha odpolední a že Bůh ví kam se dostaneme. My jsme se teda rozhodli teda pro cestu definitivně pro cestu touhletou normálou, kterou nikdo naleze. A protože spod Kruze Zhora prostě bylo vidět, že ten hřeben je strašně ledovatý, ale ono to pak bylo i tady a že tady jsme se strašně prodělili nějakou sutí. A vůbec jsme si nebyli jistí ani jak vypadá tenhle hřeben, kdyby jsme jenom, že tohle je relativně dobrý. Ale ta
tady jsme si říkali, že bože, to jako líp trefíme vždycky, no. A stejně jsme to netrefili, tak. Vždycky, samozřejmě, jak říkám, přišla nějaká mlha a byli jsme tam, kde možná prdeli. Tady právě odtady je ta skoba, jo, tady, tady přímo odsaď, jo. Ztratili si ty kruhy, že? No, takže tady Mára teda dostanoval za mnou a dostali jsme se zase na nějaký sníh a začali slejzat. Plán byl takový, že Mára teda bude slejzat dolů první, já až jí dojde lano, tak budu slejzat za ním. A on vlastně cestou bude dávat nějaký šrouby, když bude došat. No a Mára samozřejmě netrefil cestu, protože byla mlha a vlastně odbočil z toho hřebenu po takový pseudo hřebínku a slezli jsme do jižní stěny a byli jsme v Žíti. Byli jsme tady. Jo. Tam jsme za ráno probudili a zjistili jsme úplně jinde a museli jsme se teda ještě ten den teda vrátit vlastně na zpátek, zpátky na hřeben a tam cestu, no, respektive ten sestup začít dokončovat, čiže už teda kolikátý den a už jsme toho měli, první kecky. Tady jsme se teda vyšplhali na ten hřeben. A tady vidíte vlastně, tady jsme pak sestupovali po tom hřebení až sem a tady jsme slejzali na ten ledovec a po něm teda dolů. Ani další jsme to nestihli. Už jsme si mysleli, že budeme asi dva dny dole, ale tím, jak jsme teda čekali vždycky na to sluníčko, tak jsme sestupovali trochu pomalejc, než už jsme si představovali. No, tadyhle jsme se dostali pak ten další den někam sem, tady nám došly nervy, tam jsme teda postavili stán, ale pak vám to bude právě dál. Tady teda prosvaniváváme ještě nějaký jako techničtější úseky, tenhle ten Pavel Nedvěd s těma nohama do OT Mára. Tadyhle už se teda blížíme, vidíte prostě přes několik sněžek, tady sem. Přišla teda zase vlna, my jsme byli nuceni zablokovat přesně tady, když se mi tak neklapala ruka. Takže přišla noha, takže jsme tam zablokovali, ale pak v jeden teda okamžik jsme si řekli, že to riskne v noci, až se zase udělá jako hezky a že to teda promastíme v noci. Na večer se opravdu udělalo líp, ta oblačnost odešla, tak jsme zbalili stán a zase přišla. Takže jsme se stupali v mlze a ještě letně. A je to úplně v prdeli. Takže několikrát se třeba stalo, že já jsem slaňoval první, slaňil jsem 30 metrů a zjistil jsem, že jsem na dně trhliny. Takže zase jsem z těch 30 metrů koulejma ledama nahoru. A takhle jsme se dostávali dolů. Takže rychlost fantastická. Ale pak zase stán, další noc, už jsme neměli ani tu půlku té snekrsky. A já už jsme věděli, že další den už to prostě musíme dát. Nicméně ráno Mára zase nejedl jakoukoliv snahu vstávat, tak jsem začal kourat tam nad ním ze slovy, já prostě jdu do prdele z té čárcí. A Mára tak se teda přebudil do hůku. To bylo, no, jako blízky. Nicméně z protikopce jsem měl nakoukaný a hlavně vyfocenou tuto odbočku, že jsme to relativně dobře trefili a tím ledovcem, který vlastně na to nikdo nestoupal, tak jsme prokličkovali a dostali se teda až do údolí. Takže toto je takový výzvěrka, kde jsme společně teda schodili věci, usušili věci, nechali tam spousta věcí, kdybyste vezli normálku na čománek, nemusíte se tam plánovat. Nějaké věci tam jsou počítrama prostě, protože bychom byli úplně kožený a prostě nechali jsme za sebou nějakou uhlíkovou stup. No tohleto je teda už v základním táboře, kam to bylo ještě asi 2 nebo 3 hodinky chůze. Mára se zbláznil a že ještě ten den půjde do karé. Já jsem to nějak nevyvracel, on řekl, že si chce najíst a dát si pivo, ale on tam přišel takhle, že do toho základního tábora. Já jsem si říkal, no tak jestli jsem došli 8 hodin, tak to bude 16, to si to pivo dám možná dřív než ty. Nicméně Mára vyrazil, já jsem udělal ten poslední relaunch na cestu mu a stál jsem nejhezčí noc na Čamlangu, no pod Čamlangem, protože jsem tam byl sám. A
Tady vlastně ráno teda jsem zbalil všechny věci. Já jsem říkal Márovi, tak půlku. A on vzal půlku, že jo, ale těch lehčích věcí. Tak jsem to zbalil a ne, nádherný večer, kde jsem vlastně byl sám, úplně sám v tom údolí Humku, kde už nikdo prostě nebyl a vlastně jediný, z čeho jsem měl strach, bylo UFO. A tohleto, takhle jsem vypadl. No. Já jsem zbal ten batoh, bylo těžké prase, ale já vím, od toho jeden člověk pomůže, určitě. Mě se odlehčí. A tak se mi stalo, protože samozřejmě nezůstalo to u jednoho cepínu. Já jsem neměl jídlo, já jsem neměl peníze, tak to bylo prostě, no tak jí, super cepín. A co ještě s tím kladívkem? A já říkám, no, kolik stojí v Evropě? Říkám, nevím, 250, 300 dolarů nebo nevím, a on. Aha, dám ti 300 rupí. Tak jo, já bych to stejně nechtěl nosit, že jo. Tak jsem mu to dal, a kolik stojí ta helma? Říkám, a nevím, 150. Ty máš rád kolu, že? Říkám, jo, ale dáš mi, tak mi dal dvě koleny za helmu. A takže já jsem odcházel teda o něco lehčí, ale teda s nějakýma penězma a s doplněnou teda energií. No a to už je vlastně, jsme se setkali s Márou v tom karé další den a společně jsme teda pak už odešli domů. Tohle je teda asi topo toho prvovýstupu, který se teda jmenuje, jak jste zachytili, UFO Line, ne UFO Line, jak má Mára název svůj přednáška, ale UFO Line, a je to teda z toho hru, tak jsme měli původně vymyšlený jiný název, takový, ne tak poetický, mělo se to jmenovat Děvka kurva, ale nepálštíme teda, ale už to nepamatuju, jak to bylo. Ale pak teda jsme se rozhodli teda pro UFO Line a teda z toho důvodu, že vlastně, když na ten kopec stoupala Renault Messner s Dougem Scottem, tak teda údajně teda spatřili létající objekt UFO, který byl jako pronásledován dvouma stíhačkama MiG 21. A nicméně Honza Pitánek, který o tomto našem výletu točí film, nebo zpracovává film, tak byl zatím Dougem Scottem a vlastně s ním natočil i ten on-site, na který se můžete těšit, tak mu to potvrdil znova, že to opravdu tak bylo a že dokonce tam bylo i víc expedic, kteří to viděli, takže nejen Scott, nejen Messner, viděli UFO, takže jsme to teda viděli UFO-ané. Takže to by bylo k té prezentaci, asi všechno, že se nemáme moc času, že? A co? 4 minuty. Jo, takže teď vám tam ještě pustíme takový kratičký video. Je to jenom taková ochutnávka, spíš taková kravina, narychlo sestříhaná, nicméně na podkres mého oblíbeného interpreta, takže všechno dobrý. Můh se schymne na večer. Námi naše styla. Až tam je ta první dílka vlastně. Tak ráno v jedničce pomaličku balíme, dovozujeme a čeká na nás výstup do C2, že Máro? Thank you.
Kemp číslo 2, výška 6050 metrů a poslední smrnečko. Ano. Očima! Přednášku a děkujeme.